Super. Toto ešte takto. Dobre, super. Tak ja to teda uvediem tému dnešného webináru. Ako vidíte z názvu, tak je tu teda zóna akceptácie, čo to je a prečo je kľúčová v zákazníckych cestách. Možno, že ešte predtým, než sa do toho pustíme, tak čo má ďalšia taká neoficiálna anketa je, že kto z vás bol na poslednom webinári, vy môžete napísať. Môžete napísať do Můžete chatu, zvednout že... ručičku. Klidně, můžete stačí jenom zvednout Dobre, ručičku. tak môžete zdvihnúť ruku, teda cez možnosť zdvihnutia ruky, tí, čo ste boli na poslednom webinári. Zatím 6. Dobre. Pár jich máme i v chatu. To je... Taky taková 1/3 lidí. Fajn. Dobre. Tak jo. Super, ďakujem pekne. Dobre, čo budeme riešiť dnes? Ešte raz teda pre tých, čo ste tu neboli minule, tak sa veľmi stručne predstavíme, aby ste teda vedeli, že kto sme, čo sme, aj keď myslím si, že väčšina z vás, keď sa pozeráte na tak nás poznáte, lebo budete aspoň mať šajnu, že kto sme a čo robíme. Spravíme si takú krátku rekapituláciu z toho, že čo sme riešili minule, zase hlavne pre vás, čo ste tu neboli, možno, že aj pre vás, čo ste tu boli, aby sme si povedali, že čo boli nejaké tie hlavné takeaways. Potom vám predstavím iný pohľad na zákaznícke cesty, ako sa na ne pozeráme my, v čom je tento prístup možno, že trošku iný. A potom, a teda to bude súvisieť s princípom zóny akceptácie, o ktorom vám potom teda Niky povie väčší detail, povie vám viacej o tom, ako sa dostať do tejto zóny akceptácie. Čiže ja to skúsim celé tak zarámcovať a potom Niky už zase sa prepne sa do Mira a bude vám ukazovať veľmi konkrétne stratégie, čo spraviť, ako sa to má pretaviť do zákazníckej cesty. Kto teda sme? Zase veľmi jednoduchá poučka. Radíme našim klientom, čo povedať a ako to povedať tak, aby to fungovalo. Robíme to, ako vidíte, hlavne teda v telko spoločnostiach, bankách, poisťovniach. To je, myslím si, že to je aj vidno na tom, že kto ste tu dnes a aké sme mali zloženie vlastne aj minulé. Máme klientov vlastne už tak nejako viac menej po celej Európe, takých konzultingových, hlavne kvôli tomu, že viacerí naši klienti sú v grupách, čiže sme sa takto postupne vlastne podostávali aj do ostatných krajín. A v zásade teda tá naša hlavná téma je zákaznícka psychológia, behaviorálna ekonómia a v tomto zároveň sa vnímame ako globálnych lídrov v tréningu zákazníckej psychológie, aj preto, že sme to už osobne školili vlastne vo viacerých krajinách. Máme online-nový kurz, ktorý absolvovali ľudia už po celom svete prakticky. A čo tu nemám updateované je to, že vlastne už máme aj licencovaných trénerov vo viacerých krajinách, ktorí to šíria ďalej. Niektorí sú tu aj dnes a teda dovzdelávajú sa vo svojich témach, ale teda vlastne takto sa rozširuje celá táto naša téma zákazníckej psychológie a dostávame ju stále viac a viac do sveta a do ďalších spoločností. Kto sme tu konkrétne? My dvaja, moje meno Michal Plevka, som partner a Head of Consulting Mindworkse a potom je tu Niky, ktorá vlastne má na starosti celú Českú republiku a teda venuje sa klientom v Čechách a zároveň je náš lead na Customer Journeys, čiže je na to náš najväčší expert, preto ona vás tým bude sprevádzať, už keď sa budeme baviť priamo o aplikácii do tých zákazníckych ciest. Minule sme absolvovali teda taký úvod do zákazníckych ciest, čo sú tie základné predpoklady, ktoré musíme mať splnené na to, aby sme vôbec vedeli začať stavať tú cestu a zároveň sme už si teda nejakú takú jednoduchú cestu aj postavili a dnes na to chceme nadviazať, oboznámiť vás so špecifickým kontextom zóna akceptácie a ukážeme vám teda, ako sa to pretavuje do zákazníckej cesty, čo to pre ňu znamená, kde sa môže meniť. Čiže vrátime sa aj k tomu príkladu, čo sme mali minule, ale budeme na tom stavať a budeme to vlastne obohacovať. Možno, že prenechám na chvíľku slovo tebe, Niky, a aby si nám pár slovami alebo pár vetami zhrnula, že čo sú za teba tie kľúčové pointy, ktoré sme minule riešili. Tak pokud jste byli minule, tak víte, že jsme to otvírali tím, proč vždycky persony nejsou úplně
dobrý nápad, nebo ne, proč vždycky úplně stačí, hlavně když z nich pak chceme stavět nějakou zákaznickou cestu. Asi nejpodstatnější, co jsme si říkali, bylo to, že dost často, když má firma persony pro vlastně celou tu značku, tak to úplně nesedí pro nějaký konkrétní produkt, který se zrovna snažíte prodávat. Dost často ty persony nemůžeme najít v datech a hlavně nám u nich chybí nějaký podstatné informace a pak jsme se přesně bavili o tom, jak si ty podstatné informace doplnit. My na to používáme ten náš SURF framework, protože nás to tak hezky navádí, vlastně, co jsou ty základní věci, které o nich potřebujeme vědět. Jako je to, jak se rozhodují, jaký tam jsou nějaký klíčový momenty rozhodování, na který se my potom potřebujeme v té cestě vlastně napojit, jaký v těch konkrétních momentech chceme mít cíle, co vlastně chceme, aby ten zákazník udělal. A potřebujeme vědět, co jim naopak brání, aby to udělali, takže nějaký základní bariéry. A naopak, co by je mohlo trošku postrčit dál, co by je mohlo motivovat, aby udělali to, co potřebujeme. Takže když máme vlastně o té cílovce všechny tyhle základní info, tak potom jsme si naposledy stavili takovým tom konkrétním příkladě s úvěrama, jestli si vzpomínáte, jak vlastně by mohla vypadat taková zákaznická cesta, která vlastně zrcadlí ten rozhodovací proces, který jsme měli nad tím. A chtěli jsme vám na tom ukázat hlavně to, že když to máme vlastně takhle všechno před sebou, všechno na jednom místě, tak najednou máte i úplně jiný nápady, co všechno do té komunikace můžete dát. A rovnou zase, když je to všechno hezky na jednom místě, tak už jak stavíte tu cestu, tak rovnou se nám tam vytvářel takový jednoduchý vlastně brief pro copywriting. Takže je to takový 2 v 1, trošku vám to možná potom ušetří práci v dalších krocích. Ještě bych něco doplnil, Michale? Myslím, že si to zhrnula veľmi fajn. Podľa mňa sa môžeme posunúť teda, že na to, že ako ďalej teda s tým a ako to obohatiť. A ja možno, že teraz spravím také premostenie napríklad, skúsim vám to vysvetliť na príklade, že ako sa my vlastne teda pozeráme na zákaznícke cesty. Začnem príkladom, teda skúste si predstaviť v tejto situácii, že pristanete na letisku, povedzme, že niekde v New Yorkskom letisku pristanete a teraz počas toho, ako vychádzate z letiska, chcete si zobrať batožinu a chcete sa presunúť na hotel, tak na vás kopec kadejakých salesákov vám ukazuje, že poďte tuto, zoberte si taxík a tuto máme super najlepší hotel, ktorý je v celom okolí, kúpte si nejakú vyhliadkovú cestu po New Yorku. Tak počas toho, ako sa toto deje, tak ma zaujíma, že a skúste sa kľudne sami pre seba zamyslieť, nemusíte mi to písať, ale skúste si predstaviť, že ako sa cítite v takejto situácii. Vychádzate z letiska a teda zavalia vás takíto salesáci, chcú od vás niečo. Väčšina ľudí na toto reaguje tak, že sklopí zrak a ide niekam ďalej, povie si, že nie, nemám záujem o nič z toho, čo mi ponúkate, radšej ich odignoruje a jednoducho snaží sa dostať k tomu svojmu cieľu na hotel alebo kamkoľvek sa chystajú. Teraz si predstavte tú situáciu trošku inak. V tejto situácii ste pristáli v New Yorku a mali ste dohodnuté, že vás tam bude čakať nejaký tourist guide, nejaký sprievodca. Tento sprievodca vás tam čaká s cedulkou s menom a kde je teda viete hneď, ku komu máte ísť. Tento tourist guide vám slúbil, že vlastne rovno potom, ako pristanete, tak vás zoberie na nejakú obhliadku New Yorkom. Pridáte sa k nemu a teda idete rovno na nejakú, povedzme, že poobednú obhliadku. Tento tourist guide vám teda poukazuje vám v New Yorku nejaké základné veci, stretnete sa s ním aj na druhý deň a na druhý deň vám tento sprievodca hovorí, že počuj inak, mám pre teba 2 lístky na jazzový koncert. Včera si spomínal, že máš celkom rád jazz. OK. Zrazu to znie ako niečo, čo je oveľa personalizovanejšie, oveľa relevantnejšie. Možno keby som dostal ponuku na jazzový koncert niekedy počas toho prvého príkladu, niekto by tam mával s lístečkom, že príďte na jazzový koncert, napriek tomu, že by som možno, že si to všimol a mám rád jazz, tak by som sa nejako to nezaujímal, lebo by som bol tak zavalený inými nerelevantnými ponukami, že by som si povedal, že nie, teraz na to nie je správna chvíľa. V tejto situácii, keď si najskôr získal moju dôveru, poukazoval mi New York
viem, že sa tu vyzná a keď mi odporúči teraz, že poď sem na jazzový koncert, tak zrazu je to možno, že niečo, kde si poviem, že OK, tak asi mi odporúča niečo naozaj, čo vie, že sa mi bude páčiť, vyzná sa, super, pôjdem na ten koncert. V obidvoch situáciách mi ten človek nejakým spôsobom chce niečo predať. V jednej z nich je to ale typický salesák a v jednom je to sprievodca. A toto je zároveň to, čo my sa snažíme hovoriť našim klientom. Snažte sa byť viacej tým sprievodcom, než tým salesákom. A za chvíľku vám vysvetlím viacej, že čo tým myslíme. Taký typický sales funnel, ktorý ste videli miliónkrát, kde máte na ľavej strane klienta, ktorý absolútne ešte teda nevie, že má nejaký problém, postupne si uvedomuje, že má problém, hľadá riešenie, zvažuje rôzne alternatívy, až nakoniec vlastne nakupuje. Keď sa pozrieme na takýto nejaký sales funnel, tak jasné, úplne intuitívne je nám jasné, že potrebujeme sa trošku možno, že inak baviť alebo dávať iné informácie v rôznych fázach tohto funnelu, hej. Tento starší pán, ktorý je na obrázku, ktorý zvažuje rôzne alternatívy, asi potrebuje trošku inú informáciu ako klient, ktorý ešte teda úplne vľavo, ktorý ešte si ani nevedomuje, že má problém. Toto chápeme. Zároveň s čím sa často stretávame, je, že si vôbec neuvedomujeme to, že títo klienti majú zároveň rôzne bariéry. My sme sa na minulom webinári rozprávali o tom, že sme si nejakým spôsobom mapovali tie bariéry. Už tam sme to robili na špecifické kroky v tom procese a to je to, čo je za nás kľúčové na to, aby som dostal toho, alebo tú pani zo stredu, aby som ju dostal niekam úplne doprava, tak ja musím poznať, že aká je v tej fáze je nejaká kľúčová bariéra, aby som ju vedel posunúť ďalej. A zase, ak ju dostanem tam, tak zase, čo je tá kľúčová bariéra, aby som ju vedel dostať o ten krok ďalej. Čiže každého z týchto klientov beriem na nejakú inú zákaznícku cestu. Tá minulá bola taká celkom priamočiara, lebo sme tam mali klienta, ktorý už si uvedomoval, že má problém a hľadal na ňo riešenie. Dnes sa budeme viacej baviť aj o tých klientoch, ktorí možno, že ešte ani nevedia, že majú problém. Čiže my sa stávame sprievodcom klientov a snažíme sa ich doviesť úplne z tej ľavej strany, keď ešte nevedia, že majú problém, až po to, že nakúpia. Nebombardujeme všetkých rovnako tými istými ponukami, chceme ich zobrať na nejakú cestu. A zase, toto je taká možno, že viacej rečnícka otázka, ja v tejto chvíli nepotrebujem, aby ste to písali do chatu, ale ak máte záujem sa podeliť o svoju skúsenosť, že ako to vy vnímate, ako vy pracujete so svojimi zákazníkmi alebo klientmi, tak pokojne sa podielte o skúsenosť, môžeme sa k tomu potom vrátiť. Je to možno, že taká otázka skôr na zamyslenie pre vás, že keď pracujete na svojich kampaniách alebo na nejakých svojich salesových komunikáciách, či sa snažíte byť sprievodcami pre toho klienta, alebo či ste jednoducho tí predajcovia, ktorí na ňo hádžu jedno a druhé bez ohľadu na to, v akom štádiu vlastne zrovna môže byť. Môžeme sa k tomu vrátiť, ak to budete chcieť rozobrať. Ja sa teraz posuniem ďalej, že čo vám chceme vlastne hlavne povedať, je to, že keď sa chceme stať tým sprievodcom a postupne sa teda dostávať do tejto role, tak potrebujeme zväčšovať zákazníkovú zónu akceptácie. O tom celé to sprievodcovstvo je, že si najskôr získam jeho dôveru a potom mu poskytujem nejaké informácie, aby vedel spraviť dobré rozhodnutie a až potom od neho reálne niečo chcem. Skúsim vám to vysvetliť na príklade, aby ste si to možno že vedeli lepšie predstaviť, že čo to znamená, keď je už niečo v zóne akceptácie klienta a keď ešte nie je niečo v zóne akceptácie. V tomto prípade je to taká prípadová štúdia, kde sa výskumníci snažili vlastne presvedčiť ľudí na to, aby vpustili 5 anketárov k sebe domov a nechali si skontrolovať všetky produkty dennej potreby. Hej, čiže reálne vám prelašovali všetky možné skrine, šuflíky, do každej jednej krabičky sa pozreli, aby vedeli, že vlastne čo používate na dennej báze, aké máte doma výrobky. Čo si asi viete predstaviť, že to nie je niečo, čomu by sme boli úplne naklonení. No já bych si 5 chlapů domů nepustila. Takže...
No ja, ani ja by som si peťku podľa mňa nepustil. Takže, hej, a je to niečo, čo je asi podľa mňa, že reakcia väčšiny z nás, čo v konečnom dôsledku bude vidno aj na tých číslach, čo vám ukážem. Ale zároveň sa našlo teda spôsob, kde sa podarilo týmto výskumníkom presvedčiť dvakrát viac ľudí na to, aby pustili k sebe domov teda výskumníkov. V čom bol rozdiel? Teda ako vidíte, v jednej skupine súhlasilo iba 22% ľudí, v druhej skupine až 53% ľudí. A vlastne v čom bol ten kľúčový rozdiel? Že najskôr sa v jednej skupine išli normálne klasickým prístupom, že sa ich rovno spýtali týchto ľudí, či sú ochotní pustiť týchto 5 mužov k sebe domov, aby im teda preskúmali celý byt. V druhej skupine sa ich opýtali, že najskôr, že či sú ochotní podieľať sa na krátkom telefonickom prieskume. V tomto prípade teda veľmi veľa ľudí povedalo, že no jasné, kľudne popýtajte sa ma. A v tejto skupine potom až dvojnásobne väčší počet ľudí súhlasil s tým, že potom, ako už teda súhlasili s telefonickým prieskumom, že sú ochotní nechať si k sebe to domov aj týchto 5 mužov a 2 hodiny chodiť po byte. V čom bol rozdiel? V tom prvom prípade chcem od toho človeka rovno niečo veľmi veľké. Hej, niečo, čo je mimo mojej zóny akceptácie, keď si zoberieme túto terminológiu. Hej, možno, že som ochotný súhlasiť s telefonickým prieskumom, nie som úplne ochotný súhlasiť s tým dvojhodinovým nejakým prehľadom produktov. Ak už súhlasím s telefonickým prieskumom, tak už potom je oveľa väčšia šanca, že budem súhlasiť aj s tým dvojhodinovou nejakou inšpekciou všetkého, čo mám doma. Čiže tou jednou malou vecou sme rozšírili tú zónu akceptácie a to, čo je ten klient ochotný urobiť. Je to taká salesácka foot in the door. Vlastne foot in the door technika. Najskôr chcem niečo malé, potom chcem niečo väčšie. Funguje práve vďaka tomu, že tou prvou menšou vecou rozšírime zónu akceptácie zákazníka a potom je väčšia šanca, že bude ochotný akceptovať aj niečo väčšie. Čiže keď to chcete v praxi nejakým spôsobom začať využívať, tak tá kľúčová otázka, ktorú si potrebujete položiť, je, že čo je to menšie, čo možno, že je ten zákazník ochotný spraviť už teraz, predtým, ako od neho chcem niečo väčšie. Hej. Zase keď sa vrátim k tomu príkladu, asi nebude ochotný súhlasiť s dvojhodinovým prieskumom. Čo je to menšie, s čím by mohol súhlasiť? Je to nejaký menší prieskum, telefonický. A potom už je väčšia šanca, že bude ochotný spraviť aj ten prieskum, tú väčšiu časť. Skúsim to ešte na jednom príklade trošku viacej priblížiť. Už je to taký realistickejší kontext, ktorý možno, že si budete vedieť pripodobniť aj na svoju situáciu. V tomto prípade išlo o zvýšenie množstva reakcií na inzerát práce. Teda chceli sme, aby viacej ľudí poslalo prihlášku. Podarilo sa im zvýšiť počet prihlášok o 25%, tým, že postupne zväčšovali zónu akceptácie. A tu sa vás aj opýtam, že čo by ste robili vy? Ten pôvodný postup bol, že je tam nejaký pracovný inzerát na to, aby ten klient alebo ten kandidát sa mohol uchádzať o túto prácu, tak si musel stiahnuť aplikáciu a nahrať video prihlášku, aby vlastne takýmto spôsobom reagoval na ten inzerát. Čo vám napadá, že by sa dalo spraviť, keď vy by ste boli, povedzme, že ten zadávateľ toho inzerátu, aby viac ľudí reagovalo na tento inzerát? A kľudne mi napíšte do chatu, zadať kontaktný e-mail, kam mu pošlu ďalšie inštrukcie. OK. To je dobrý prístup takého niečoho menšieho. Napadá vám ešte niečo ďalšie, čo by sa dalo spraviť také, že čo by som mohol menšie od toho človeka chcieť, keď chcem, aby možno, že viacej ľudí si stiahlo aplikáciu, nahralo tú video prihlášku. Nenapadá vám už nič?
Dať pred video zo pár otázok, aby najskôr vynaložil úsilie. OK. Výborně. Tiež dobrý nápad. Smerujete vlastne presne tým smerom, ktorým vlastne, toto je teda reálne zadanie, ktoré jedna konzultačka dostala a ich cieľom bolo zvýšiť počet prihlášok. Spraviť motivačnú súťaž, aj keď nebude úspešný, dostať odmenu. OK, to je taká viacej incentívový prístup, že chceme zvyšovať motiváciu, ale v podstate Tomáš a Luisa ste išli tým správnym smerom. Čo sa tuto ukázalo? Nie je v mojej zóne akceptácie, keď vidím inzerát práce, stiahnuť si nejakú úplne novú aplikáciu, úplne novej firmy, ktorú možno, že buď nepoznám, alebo ešte som s tým nejakým spôsobom nebol v kontakte, neviem, že čo to je za aplikáciu, a ešte k tomu nahrať video prihlášku, hej, že akože som OK s tým asi poslať životopis možno, ale či som úplne OK s tým stiahovať si aplikáciu, nahrávať video prihlášku, nie som si tým úplne istý. Pre veľa ľudí to nebolo v ich zóne akceptácie. Čo spravili, je, že ten proces paradoxne predĺžili. Hej, my vám väčšinou, tí, čo nás poznáte, tak rozprávame o tom, že sa veci majú nejakým spôsobom zjednodušovať, má sa znižovať vnímaná náročnosť. V tomto prípade, ale keď sú tie kroky príliš veľké, tak musíme nájsť niečo najskôr menšie, čo je ochotný ten zákazník, alebo teda v tomto prípade kandidát, čo je ochotný spraviť. Čo spravila táto konzultačka, je, že na to, aby ste teda mohli reagovať alebo teda poslať prihlášku na pracovný inzerát, ste najskôr vyplnili krátky dotazník, čiže to sedí Luisa s tým, čo si ty hovorila. Najskôr vyplnili krátky dotazník, potom príde e-mail, super, ďakujeme za vyplnenie tohto krátkeho dotazníku, prešli ste prvým kolom, až následne si stiahujem aplikáciu, čiže už som teraz ochotný si ju možno že stiahnuť, lebo už som presne nejako invested v celom tomto procese. Čiže už mám pocit, že som niečo dosiahol, čiže už možno, že dáva zmysel stiahnuť si aj tú aplikáciu. Ale zase veľký krok môže byť nahranie videoprihlášky, čiže najskôr je tam ešte teda krok, kde sú tipy, ako nahrať dobré video. Možno, že tam je moja bariéra to, že nie som si úplne istý ako na to. Super, dám mu najskôr tipy. Čiže vnesenie týchto krokov navyše, dotazník, e-mail, super, ste v druhom kole, tam už ľudia sú ochotní si stiahnuť aplikáciu, potom sú ochotní si prečítať nejaké tipy a potom teda už sú ochotní nahrať aj video prihlášku. Čiže takýmito postupnými krokmi vlastne vieme rozširovať zónu akceptácie zákazníka, kandidáta, kohokoľvek, tak aby postupne bol ochotný spraviť aj tú väčšiu vec. A ako som spomínal, v tomto prípade teda bolo to 25% nárast v počte prihlášok, teda už tých video prihlášok, vďaka tomu, že vlastne sme tam pridali kroky navyše a postupne rozširovali zónu akceptácie. Čiže tá zóna akceptácie je o rozhodnutiach, ktoré je zákazník v tejto situácii, v tejto chvíli mentálne pripravený spraviť. A každé malé rozhodnutie tú zónu akceptácie môže postupne zväčšovať, aby sme sa potom dostali k tomu cieľovému správaniu, ktoré na začiatku možno, že bolo úplne mimo tej zóny akceptácie. A aby sme sa teda dostali ku tomu hlavnému, že teda ako to spraviť, ukázal som vám to už na pár príkladoch, ale Niky vám povie viac o tom, že ako sa vlastne dostať do zóny akceptácie ešte. Tak já si to od tebe... Děkuji. Já si to od tebe teda přeberu. Když mě posuneš rovnou na ten další slide, tak většinou, kdy potřebujeme zapojit takovýhle techniky na rozšiřování zóny akceptace. I většinou, když jsou ty lidi na tom úplném začátku funnelu, jak už Michal říkal, když ještě neví, že mají nějaký problém, nebo nemají vlastně ještě úplně potřebu, nebo už možná i ví, ale ještě úplně neví, jak ji přesně vyřešit. A potřebujeme je trošku pošťouchnout k tomu, aby vůbec začali uvažovat nad tím vaším produktem, ať už je to cokoliv, ať už je to pojištění nebo nějaký bankovní produkt. Takže my všechny ty techniky, kterou už vám jednu Michal řekl, co přidávání malého kroku, všem těchto technikám na rozšiřování zóny akceptace říkáme zahřívání. Keď mi klikneš, Mišo, tak sa to tam aj zobrazí, super. A to se teda většinou děje na začátku a
celou tu dobu, co toho klienta zahříváme, tak většinou ještě přímo neprodáváme. Takže snažíme se tam být víc ty průvodci, který ho postupně dostávají z jednoho kroku do dalšího, dávají mu všechno, co on potřebuje, aby se vlastně pomalučku dopracoval k tomu, že až přijde naše nabídka v té prodejní části, když už mu nabídneme ten náš produkt, tak aby si o to s větší pravděpodobností řekl, jo, hele, tohle mi teď dává smysl na to, abych vyřešil tenhle svůj problém. Takže v zahřívání většinou až tak moc neprodáváme. Vždycky je tam nějaká možnost to přeskočit, pokud už se náhodou rozhodli, že rovnou skočí do prodeje, ale většinou to není úplně náš fokus a do toho prodejního fokusu se překlopíme až o něco později. A Míšo, já si asi od těba vezmem teraz sdílaně. Nech sa mi páči. Tak a budeme si to zkusit prakticky vyzkoušet. Tak a teď byste měli začít vidět můj screen pro změnu. Vyšlo to? Áno. Fajn. Tak jo, kdo už tady byl minule, tak víte, že jsme byli tady v Miroboardu trošku vedle. Pro přiblížení, na jakým příkladu si to dneska budeme zkoušet, protože většina z vás minule nebyla, tak měli jsme takový velký behaviorální cíl pro naší kampaň a zvyšovali jsme online konverze na bezúčelové úvěry. S tím, že jsme tady měli nějakou naší personu a cílovku. Měli jsme personu tady Petra, tatínka od rodiny, který potřebuje nový auto, protože už má nějaký starší, potřebuje mít jistotu, že to auto pořád bude fungovat. Rychlý opáčko, mapovali jsme si tady, jak se vlastně Petr rozhoduje, jaký všechny kroky tam vlastně jsou a v každém tom kroku, jaký může mít Petr bariéry, co by mu mohlo vlastně bránit se v tom kroku posunout někam dál. Ale jak už Michal řekl, tak Petr vlastně v tom našem funnelu, on už byl celkem daleko. On už věděl, že si potřebuje někde sehnat na to auto peníze a už spíš jenom řešil, jak vlastně to auto zafinancuje, jestli to bude úvěr, jestli to bude leasing, jestli si třeba koupí nějaký levnější, vyplatí to z úspor. A už jsme ho spíš rovnou přesvědčovali teda jenom, že ten úvěr bude nejlepší řešení toho jeho problému. Dneska si to trošku zkomplikujeme a dneska budeme mít trošku jinou cílovku. Dneska budeme mít, pojmenovali jsme si ho Jirka. Jirkovi je 35, průměrný příjem, bydlí v Praze s přítelkyní. Vidíte, že tady má droníka, takže je to nějaký nadšenec do nových technologií. No a co je hlavní, Jirka vůbec neuvažuje nad nějakou půjčkou. On vlastně teď žádnou motivaci úplně nemá, má všechno, co potřebuje, když něco potřebuje, tak si na to našetří, takže vlastně půjčka vůbec není v jeho mysli jako něco, nad čím by teďko uvažoval. Takže když si dáme možná i společně takový rychlej brainstorming, jaký všechny různé bariéry by mohl Jirka mít k tomu, aby si vůbec vzal půjčku, nebo aby o ní začal uvažovat. A klidně nám napište do chatu, co vás napadne, jaký všechny různé bariéry by mohly stát Jirkovi v cestě, aby si vzal půjčku. Máme tu už něco? Presvedčenie. Presvedčenie. Nechce být dlužník, jasně. Nedostatek informací, zkušeností. Nechce se zadlužovat, nepotřebuje to vlastně, jasně. Strach ze splácení určitě pak taky. Spoustu různých předsudků o půjčkách. Máte úplnou pravdu, některý jste i trefili, my už jsme si tady pro vás totižto nějaký bariéry připravili a myslím, že některý z těch, který jste napsali, tak se nám tu i objevili. Takže máme jich tu vícero, já jenom rychle projedu nějaký, který jsme tu neměli, takže ano, že on vlastně tu půjčku nepotřebuje, to je to hlavní. Možná teda má nějaký předsudky o tom, že si třeba vezmou půjčky jenom nezodpovědný lidi na různé blbosti. Možná ani neví, na co se ta půjčka dá využít, na všechno. Tohle nás s Michalem překvapilo i v jednom výzkumu, který jsme dělali pár let dozadu přesně o úvěrech, že jedna z těch bariér vlastně byla, že když každá banka komunikuje, že vlastně půjčka je na cokoliv, tak u toho slova na cokoliv vlastně člověk nemá úplně přesnou představu, co by to mohlo být. Takže potřebují ty lidi občas jakoby vytvořit teprve takový mentální obraz toho, na co všechno ta půjčka se vlastně dá využít, než vůbec začnou přemýšlet nad tím, že by ji chtěli. Je to složitý, neví, jestli tu půjčku dostane, když už teda si o ní požádá. Blbě se to porovnává, může použít nějaký porovnávače, ale tam nejsou všechny informace. Možná ani neví, podle čeho to porovnávat, jestli úrok je vůbec ta správná metrika. Neví, jak to probíhá, to brání půjčky, protože to nikdy nedělal. Nechce to úplně přeplatit. Neví ani, jak si má vlastně nastavit splátku, aby to bylo fajn.
neví, co se stane, když nebude náhodou moc plácet, nebo jestli může třeba tu půjčku vyplatit dřív, třeba si to bude chtít vzít na něco menšího, mohlo by to chtít splatit dřív. Takže pointa je teda, že tady Jirka má oproti Petrovi trošku jiný bariéry k tomu, aby si tu půjčku vůbec vzal. A takový rychlý opáčko z minula, co jsme vlastně dělali, je, že první věc, kterou potřebujeme udělat, a Míšo, doufám, že mi pomůžeš v tomto momentě, zkusíme si v prvním kroce ty bariéry nějak přesně seřadit do toho našeho rozhodovacího procesu. Kdy se nám zhruba ty bariéry budou vyskytovat. Můžeme si to dávat tady dolů, Michale? Takže začneme teda to, že nikdy si ji nebral a ani neví, na čem se zamýšlet. To asi dává smysl, že to nám zůstane na začátku, tak jak jsme to tam měli. Tak neví na co. Asi může jít k tomu. Trošku možno, že viacej doprava od toho by som ju dal. Je to složitý, jasně. Tak ty nevíš na co, já beru, že se nedají porovnat. Možná, že to neví, jestli mu půjčku daje, možná, že to přijde až později, až když už jakoby začne jít do nějakého procesu. Tak, co tam máme dál? Neví, jak probíhá. To neví, bojí se, aby nepřeplatil, tak to už asi ví, když už si tu půjčku začne vybírat. To, jestli může splatit dřív, asi přijde až úplně na konci. A ještě tohle poslední nám tam chybí. Neví, co se stane, když nebude moc plácet. To asi bude řešit taky někde tady na začátku, když už půjde do tujího. Tak, co by se mohlo stát. Tak jo, tak rychle jsme si to předběžně seřadili, jak by to zhruba chronologicky mohlo probíhat, kdy se ty bariéry budou objevovat. A zase rychlý opáčko z minula, který jsme dělali, je, že snažíme se vlastně dát k sobě věci, které nám spolu sedí, nebo které se vyskytují přesně ve stejném momentu, kdy se ten člověk rozhoduje. A z toho se snažím vlastně vytvořit nějaký krok, aby jsme ty bariéry odbourali. Když se takhle podíváte nejdřív jenom na ty bariéry, co vás napadá, jak bychom mohli ty bariéry odbourat? Máme nějaký nápady? Zase klidně můžete napsat do chatu, jak bychom odbourali tyhle bariéry. Já se zase na chvilku přepnu. Alebo Míšo, vieš mi tak čítať odpovede? Áno, budem čítať. Hej. Kľudne povedzte a kľudne začnite niekde od začiatku, hej, že buď povedzte, že celkový váš prístup, že ako by ste to vôbec uchopili, ako by ste mu dali tie informácie, alebo začnite niekde od začiatku. Konkrétne špecifika účelovosti, edukačná komunikácia, ako fungujú úvery, kedy dáva zmysel ich využiť, vysvetľovať. Super. Hezky nás vlastně ty bariéry navádí na to, co on vlastně potřebuje v tomhle momentě slyšet. Tak Míšo, můžeme si ich zkusit zgrupiť, ako by nám dávali zmysel ich vyvrátit dohromady ty bariéry. Tak tyhle určitě je to složitý, nevím, jak to probíhá. Pak tady máme to porovnání půjček asi nevyřešíme, protože asi nebudeme stavět vlastní porovnávač. A je OK u vás, když tam máte přesně něco, na co úplně nemáte dosah, tak se tím nemusíte nutně zabývat. Ne všechny bariéry budeme umět vyvrátit, musíme být trošku realisti. Tak jo. Přemýšlím, že možná teda máme tady ty účely a možná tady máme nějaký takový jako mýty, který bychom mohli dát dohromady, že si to berou jenom nezodpovědný, že to je strašně složitý, možná, že je tam nějaký hrozně dlouhý proces. Tak, jestli může platit dřív. Myslíš, že takhle by to dávalo smysl? Tak to mám to také 4 čanky komunikácie. Tak, výborně. Takže když máme takhle rozčankováno do nějakých konkrétních kroků, tak si to potřebujeme už začít přetvářet teda do i nějakých konkrétních kanálů. Tak my už jsme tady připravili, aby jsme si to trošku zjednodušili dneska a aby jsme to stihli. Tak už tady máme takový základní funnel pro nabídku úvěru. Začíná to teda tím, že tady máme nějaký prodejní e-mail, pak jdou na nějaký web. Z toho e-mailu nebo z webu nám můžou vlízt do aplikace, tam asi budeme mít nějaký banner, bude tam nějaký detail, když kliknu na banner o tom úvěru, pak většinou už nás to hází do kalkulačky. Občas, a tohle je krok, který jsme si vymysleli minule s váma,
tak možná, že si to uložím tu kalkulaci, nechám si to poslat na mail, abych si třeba poradil s manželkou, když je potřeba. Ideálně už jdu do toho funnelu, když vypadnu, mám tam nějakou připomínku a pokud jde všechno dobře, tak jsem to online dokončil. A my teda k tomuhle základu zkusíme dneska přidat ten začátek, to, čemu vlastně říkáme zahřívání a co by nám mělo ty lidi připravit na tu nabídku toho úvěru, kterou jim potom pošleme později. Tak aby sme to... že na tomto procese, že nie je nič zlé, hej? Že je to super už salesová nejaká komunikácia, ak by už Jirka vedel, že potrebuje úver, tak vtedy je to úplne, že preňho a vieme začať tam. Tým, že Jirka má ešte všetky tie bariéry, o ktorých sme sa bavili, že si aj neuvedomuje, že vlastne úver je niečo preňho, tak musíme začať ešte niekde inde. On keby rovno dostal ponuku úveru, jemu sa v mysli vôbec nespojí to, že chcem, možno, že niekde mám nejakú myšlienku, že niečo by som si chcel kúpiť a tuto na druhej strane by mi príde ponuka úveru. Hej? Že pre neho sú to úplne že iné svety a asi by ho to vôbec že nezasiahlo. Přesně tak. Takže teď, když se podíváme tady na ty bariéry, tak první otázka bude, Michale, který podle tebe už patří třeba na odbourání do toho prodejního e-mailu, který už tam máme, který už si vlastně můžeme zařadit. Já myslím asi, že tyhle poslední už by mohly jít do prodejního a? Hej. Áno, keď sme úplne vpravo, to už je niečo, čo patrí naozaj, že to je taká doklepávacia komunikácia, nejaký argument už keď akože vie, čo chce. Takže řekněme, že tyhle dáme sem, tak tyhle zkusíme odbourat už tam a možná přesně tahle doklepávací, jak říkáš, tak ji dáme třeba až do reminderu, že možná tím nechceme úplně, když to tak řeknu, zaplevelovat. Do reminderu alebo aj priamo do funnelu. A nebo přímo do funnelu, pokud se nám taky vejde, takže třeba může být ještě i tady v detailu, jako nějaký extra benefit. Tak a teď teda jdeme pracovat, nám je posunu teda trošku blíž. Teď jdeme pracovat s tím, co nám tam vlastně zbylo. Takže tohle jsou věci, které jsme aktuálně ještě tomu Petrovi úplně, Jirkovi dneska. Jirkovi jsme je neodbourali. Tak a potřebujeme mu je nějak odbourat. Takže potřebujeme přetavit tyhle bariéry do nějakého konkrétního kroku. Když se podíváme na ten první, tak co bychom potřebovali tady Jirkovi vlastně říct na to, aby jsme mu aspoň dali nějakýho broučka do hlavy, aby on začal přemýšlet nad tím, že až se třeba vyskytne, Jirka je teda, myslím, že jsme si dali, že je technologický nadšenec, ano, Jirka je technologický nadšenec, dokonce tady má takovýho droníka na obrázku, tak Jirka je technologický nadšenec, tak chceme mu nasadit broučka do hlavy, aby když jeho oblíbená značka dronů vydá nějaký nový model, který bude určitě výrazně drahší. Myslím, že teď už jsou ty drony i nad 30 a 50 tisíc už ty lepší, takže už to začíná být celkem drahá záležitost. Tak aby když vylítne jeho nový dron, tak aby si ho mohl rovnou třeba koupit a přemýšlel, jestli si na to třeba nevezme tu půjčku. Takže doplním, že 30 a 50 tisíc českých korun, hej? Že, aby sme boli v reálnych, v nejakých reálnych sumách, na čo by vlastne dostal úver. Neviem, či by dostal bezúčelový úver 50 tisíc eur na drona. Myslím, že takový dron ani neexistuje, nebo to by to byl už asi útočný dron minimálně. Takže na normálního drona, který ho bude moct používat na lítání a focení. Tak, dobře, takže potřebujeme mu nasadit broučka do hlavy. A první, co mu teda potřebujeme odbourat, je tady, že nikdy si půjčku nebral, nezamýšlel se nad tím a neví, na co se vlastně ta půjčka všechno dá využít. Takže potřebujeme z tohohle udělat nějaký první krok. Jirka už je náš klient, tak já si tady vezmu jeden e-mailový blok a jedna první věc, kterou bychom mu mohli teda říct, nějak zvědomit přesně, jaký různý využití ten úvěr vlastně má. Protože lidi často neví, že to je vlastně alternativa k různým jiným produktům, který už teďko využívají, konkrétně třeba pro toho Jirku. Možná, že si nebude brát toho drona na splátky přímo v tom obchodě, kde si ho koupí, kde možná bude to přeplacení mnohem vyšší, než by měl na tom úvěru. Nebo tam bude možnost si to brát jenom na třetinky a Jirka to nechce splácet po tak velkých částkách, možná, že by pro něj bylo lepší si to natáhnout trošku na díl. Takže můžeme trošku porovnat tyhle dvě alternativy. Jo? Když si vezmeš na splátky přímo z obchodu, nebo když si to vezmeš na úvěr.
A určitě musíme asi myslet na to, že tam teda nejsou jenom Jirkové, co jsou technologický nadšenci. Michale, jaký jsme tam mohli mít ještě účely, na který lidi občas zapomínají, že si na to můžou vzít i úvěr? Tu je vo všeobecnosti, tu je podľa mňa, že ten problém, že my máme pocit, že keď odkomunikujeme v komunikácii, že ten úver je bezúčelový, tak tým pádom klient vie, že si ho môže zobrať aj na dovolenku, aj na vianočné darčeky, aj na čokoľvek, hej, že stále tam je nejaký taký availability bias, že čo mi vôbec nápadne, na čo si ľudia berú vlastne úvery. No berú si ich na prerábky bytu, berú si ich na auto a berú si ich na takéto veľké veci, hej, že nikomu možno, že ani nenapadne. A majú to takto zarancované a oddelené, že úver je na takéto veľké veci a potom nákup na Alze za 1500 eur alebo za 35 000 korún je niečo, čo sa financuje cez Alzu, cez nejaký nákup na splátky. A nenapadne mu, že vlastne ten úver sa dá použiť aj na toto. A možno, že výhodnější. A podobně i u těch aut mají lidi úplně stejný vlastně předsudek o tom, že auta se berou na leasing, auta se neberou na úvěr. Takže i u té stílovky, co jsme měli minule, tak možná Petr by chtěl teda si nějak zafinancovat nový auto, ale nechtěl by to dělat leasingem, možná by se mu zrovna víc vyplatil úvěr. Takže možná, že tenhle první nějak krok, tím, že je to náš klient, určitě posíláme nějaký newslettery, tak můžeme poslat nějakou první edukační komunikaci, kde bychom jim jakoby porovnali, co všechno se vlastně dá financovat úvěrem, kdy možná co jsou možná výhody, co jsou možná nevýhody. Takže můžeme dát, jak to nazveme? Nazveme to porovnání možností financování. Můžeme to nazvat, nie je to najjednoduchší názov, ale je to čo tam bude. Je to, co tam bude, tak. Nadpis toho e-mailu by byl určitě jiný. Dobře, tak. Do e-mailu toho asi moc nedostaneme, takže pokud by Jirku zajímalo trochu víc info, co přesně tam je, tak asi si tam můžeme k tomu rovnou možná přidat nějaký článek, kde to bude víc popsaný. Takže tady přidáme nějaký web. Bude to vlastně to samý, ale možná v trošku delším, nebo se třeba rovnou překlikne na to porovnání konkrétní, který bude už jenom o porovnání nakupování na Alze na splátky a nakupování přes úvěr. No, ale asi teda nebudeme čekat, že rovnou po tomhle pošleme Jirkovi pojď si vzít úvěr. Je možný, že tady se jenom trošku zorientoval, přesně má nějakýho broučka v hlavě, potřebujeme s ním něco asi udělat dál. Takže tyhle bariéry jsme úspěšně vyřešili v tomhle kroku. Pojďme na ty další. Tak, tady máme ty různý mýty, takže myslíš si, že půjčku si berou jenom nezodpovědní lidi, zní to hrozně zložitě, vůbec nevím, jak to probíhá. Možná jsou tam ještě nějaký další bariéry, kterým jsme teď tady ani nedali, ale potřebujeme mu je nějakým způsobem vyvrátit. Tak, co bychom mohli udělat? Zatím si tady vezmu tohle, uvidíme, jestli to bude e-mail nebo něco jiného. Ale asi bychom mu měli teda vyvrátit nějaký tyhle nejčastěji skladené otázky. Možná bychom to mohli i takhle přesně nazvat, Michale? Možná nějaký najčastejšie otázky alebo mýty, alebo najčastejšie otázky by to mohli byť. Možná mu tu rovnou můžeme pomoct s tím vlastně, jak si to má porovnat, na co se má koukat u toho, když si pak bude chtít třeba porovnávat nějaký úvěry. Dobře, já jsem to zatím dala jako e-mail, to asi může teoreticky zůstat, ale řekněme, že to Jirku zaujalo, už když si četl ten článek, že vlastně ten úvěr není úplně blbý a že přesně až vylítne ten nový dron, tak by se tohle mohlo hodit a chtěl by si přečíst víc. Takže určitě by bylo fajn, kdyby se mohl třeba rovnou tady, by se nám tam možná nechal e-mail. Teda v tomhle případě to pro nás bude lít. Rovnou nám na článku nechá lít a my nemusíme pak čekat na ten poslední toho druhého e-mailu třeba za týden a on ho může třeba dostat rovnou, aby jsme to trošku urychlili. Co myslíš, Michale? Myslíš, že to bude dobrý nápad? Určite, prípadne akože my tuto musíme vždy myslieť na to, že sú klienti, ktorí majú, keď sme sa bavili o tom rozhodovacom procese, tak sú klienti, ktorí sa budú rozhodovať dlhšie a sú klienti, ktorí sa budú rozhodovať kratšie. Čiže my musíme vždy myslieť už tuto na začiatku aj na tých,
ktorých to v tej chvíli tak nadchne, že to chcú spraviť. Čiže my musíme umožniť aj tú rýchlejšiu cestu. Hej? Napríklad presunúť sa z článku rovno do nejakého onlineového procesu. Nebo minimálně tady to můžeme dát na web, rovnou na web bezúčelových úvěrů. Tak. Čiže potrebujeme tam mať aj tú rýchlejšiu cestu pre toho, kto sa rozhodne hneď vlastne, ale zároveň počítať s tým, že je veľa klientov, ktorí sa nerozhodnú hneď. Tak, fajn. A teď je možná taková otázka, Michale, tohle je tvoje oblíbená. Co když nám Jirka nečte e-maily? Asi bychom mu to měli dát i nějak jinak. Hej, jasné. Aspoň jednu z těch věcí. Tuto určite platí to, že a teraz, hej, že nie je to o tom, že jeden kanál je lepší ako druhý, hej, že či sú teraz push notifikácie najlepšie, newslettere najlepšie, alebo SMS-ky najlepšie. Za nás je to vždy to, že tam musí byť nejakým spôsobom kombinácia tých kanálov. Jasné, každý má svoju preferenciu a číta si svoje, ale tým, že mu to dáme z viacerých kanálov, tak sa poisťujeme, že to bude registrovať a že to bude vnímať. Možno, že hej, najvyššia konverzia by bola cez nejakú aplikáciu, alebo teda cez push notifikáciu. To neznamená, že ten e-mail ako nejaký support channel tam nedáva zmysel. Čiže chceme, aby sa navzájom tie kanály podporovali, aby sa tam vytváral nejaký synergický efekt. Čiže chceme tam mať určite aj e-maily a chceme tam mať určite aj push notifikácie a aplikáciu. V niektorých situáciách možno, že podporujeme aj SMS-kou. Tak možná tady to udělám jednoduše, dáme jenom banner a z banneru občas to funguje tak, že můžu jít na článek na webu rovnou, aby jsme nemuseli dělat druhou stránku přímo tam a ten už nás případně může vést na web o bezúčelovém úvěru, protože je to pořád jenom zahřívání, nepotřebuju ho teď nutně ještě strkat rovnou do úvěrového procesu, takže spíš je to takový edukaci, takže dáme to zatím takhle. Dobře, takže to, co jsme vlastně teďko postavili, celá tahle první část je nějaký naše takový mini zahřívání, který by ho mělo připravit postupně na to, že až přijde tahle nabídka úvěru, tak aby spíš si ji otevřel, aspoň se na ní podíval a některý z těch lidí jsme možná už zasadili tak dobrý broučky do hlavy, že nám tady s větší pravděpodobností konvertují, protože už nebudou mít žádný obavy, budou vědět, jak to funguje, budou vědět, na co by se jim to zrovna teď mohlo hodit, když dostanou nějakou hezkou nabídku od nás a mohli by do toho jít. Michal, napadá ťa, že by sme ešte niečo tuto pridali do nášho mini zahrievania? Podľa mňa takto na demonstráciu to stačí, veď verím, že potom prídu ešte nejaké otázky. Možno, že môžeme prejsť na to, že keď sme to testovali, tak ako sa nám to ukázalo a potom, aby sme to tak nejako uzavreli a potom sa kľudne ešte môžete dopýtať. Tak my jsme přesně podobný vlastně příklad, který my jsme si spolu teď zkoušeli, tak jsme ho opravdu dělali v reálném životě s jednou velkou evropskou bankou. Dělali jsme to vlastně s grupou napříč 5 různýma státama, takže jsme tam měli velikánskou testovací skupinu, na který jsme si to mohli vyzkoušet hezky. A přesně jsme zjistili, že tam je spousta těch bariér, které stály lidem v cestě a navrhli jsme cestu tak, aby postupně odbourala. A v podstatě my jsme si to dneska navrhli společně velmi podobně, takže když se jenom zkusíme proklikat, tak přesně jsme začínali tím, že vlastně jak si vybrat vhodnou možnost financování, podobně jak jsme to udělali my dneska společně. Pak tam byly nějaký mýty o půjčkách, kde se všechny tyhle stereotypy, nejistoty a obavy, které lidi můžou mít, odbourali a pak jsme teprve přecházeli na ten prodej. Buď už jste dostali něco třeba personalizovaného, když jsme viděli, že vás tady třeba zaujalo autíčko, tak už jste dostali personalizovanou nabídku na úvěr na auto. Pokud jste si tam nic nevybrali, ani jste neměli třeba nějaký trigger, který jsme viděli v datech, že třeba jste měli hodně transakcí před servisu, tak jsme vám poslali pořád takovou všeobecnou komunikaci, kde to pořád stálo na tom, abyste si opravdu vytvořili v hlavě tu představu toho, že vy už vlastně máte ty věci, které byste financovali tím úvěrem. A když už něco máme, tak tady je náš oblíbený efekt vlastnictví, tak se nechceme těch věcí tolik vzdát. Takže s větší pravděpodobností jsme si říkali, že by mohli lidi na ten úvěr reagovat. Pak jedna úplně z nejčastějších bariér, které jsou v každém procesu, a to je, že lidi jsou zapomnětlí bytosti, máme toho hodně, takže v žádném procesu, který děláme, nesmí chybět nějaká připomínka, která vás do toho procesu vrátí, když už jste projevili nějaký zájem.
A v tomhle případě jsme tam měli ještě challenge toho, že tahle banka vlastně dělala každý 2 měsíce novou vlnu kampaně na úvěry. Takže už některý lidi, když vám do té kampaně spadnou několikrát za sebou, tak už začínali být trošku imunní vůči tomu, co jsme posílali. Takže jsme museli přidat ještě takovou poslední doťukávací komunikaci nakonec, kde jsme se snažili tu naši aktuální nabídku zarámcovat, takže oni už ji nemusí znovu dostat. Že i když teď to mají předschválený s nějakým konkrétním úvěrem, úrokem, ne úvěrem, tak nemusí mít stejný úrok příští měsíc, nebo tam nemusí být nějaká specifický benefit, jako třeba flexibilní splácení, že prostě tahle nabídka, tak jak teďko stojí, je jenom do určitého datumu a potom se to vymění, změní, možná ji nedostanou vůbec, takže by měli trošku zareagovat, aby jsme podpořili přesně tyhle lidi, kteří to dostávají skoro po každý, aby trošku byla ta naše nabídka vzácnější. Takže takhle zhruba to vypadalo. Pak jsme si přesně testovali i to, jak nám funguje to zahřívání oproti tomu samotnému prodeji, jestli dává vůbec smysl tam dělat ty kroky navíc, protože je to práce navíc pro vás dost často. Takže jsme měli skupinku, kde jsme měli jenom tu prodejní část a pak jsme měli skupinku, kde byla i ta zahřívací část a ukázalo se nám, že to s tím zahříváním fungovalo mnohem líp napříč všema různýma zeměma. Takže určitě se to uplatí minimálně otestovat. A určitě se s Michalem shodneme, že zahřívání není potřeba to cpát úplně všude. Ne všude to dává smysl, ale když je to přesně něco takového, kde víte, že máte spoustu lidí, kteří ještě třeba ani nemají tu potřebu, tak se to vyplatí aspoň otestovat a můžete z toho mít trošku lepší výsledky, než jste měli doteď. Alebo keď očakávame, že tam bude veľa bariér, je to niečo, čo možno, že môže byť práve mimo zóny akceptácie u väčšiny klientov. Mm-hmm. Takže máte dneška vlastně 2 techniky, které si můžete odníst na rozšiřování zóny akceptace. První vám řekl Michal na tom příkladě, takže dát tam něco menšího. A druhá je vlastně kouknout se pořádně na ty bariéry, kolik jich tam vlastně máme. Opravdu se nezapomínat ptát nejdřív na tu otázku, proč to ty lidi nedělají. A podle toho až vystavit tu cestu tak, abyste postupně v tom zahřívání ty bariéry odstranili. A když už přijde ta vaše nabídka, tak opravdu se můžete soustředit jenom na to, aby ta zněla co nejatraktivněji a nemusíte už odbourávat milion bariér přímo tam. Já už jsem to vlastně trošku zhrnula, ale máme tady ještě i zhrnovací slide. Michal, chceš si ho zobrať ty, alebo myslíš, že sme to pokryli? Myslím, že sme to pokryli. V podstate je to o pochopení tej zóny akceptácie, v tom, že ju potrebujeme postupne zväčšovať menšími krokmi, malými rozhodnutiami a že práve to zahrievanie vie byť niečo, čo vie postupne rozširovať zónu akceptácie. To sú v zásade tie hlavné veci, čo sme vám chceli povedať. Chcete tie bariéry a tú zónu akceptácie prekonať práve nejakou takouto postupnejšou komunikáciou. Čiže to sú tie hlavné 2-3 body, ktoré sme chceli, aby ste si z toho zobrali. Že nie vždy chceme ísť rovno do predaja, niekedy chceme začať trošku pomalšie a možno, že tých klientov len lepšie informovať, dať im nástroje na to, aby vedeli spraviť čo najlepšie rozhodnutie a až potom im dávať, potom ich možno, že viacej tlačiť do predaja. Ale zostávajú nám ešte nejaké 4 minútky. Kľudne sa pýtajte, čo vám napadá. Či už v tom, ako to aplikovať do svojho kontextu, alebo čokoľvek. Tak, jednu otázku zodpovím rovnou. Nahrávku budeme posílat, prezentaci budeme posílat a Miro vám zase budeme posílat, abyste se mohli na to podívat zblížka. Takže tuhle jednu zodpovím dopředu a teď už je to na vás. Čiže pokojne môžete aj do chatu napísať, môžete si aj zapnúť mikrofón, ak chcete diskutovať, ako chcete. Môžete si rozmyslieť v kľude. Dokud budete přemýšlet, tak klidně pište nebo se ptejte a my se vás budeme taky chtít pak zeptat, jak chcete, aby tahle vaše cesta pokračovala, když jsme teda na webináři o zákaznickým cestám a jak se vám to dneska líbilo, jestli to bylo dobře strávený čas nebo si to umíte představit líp. A když si tady naskenujete QR kodík, nebo já vám za chvilku pošlu i link, tak tam budete mít 4 možnosti, co se může po dnešku dít a klidně se zatím ptejte, já vám skopíruju tady link a dám vám ho i do chatu, ať to je trošku jednodušší. Ďakujeme tým, čo sa odpájate. Prajem pekný deň.
Tí, čo ešte máte chvíľku, tak prosím vyplňte, máte možnosť sa opýtať, alebo nám aspoň vyplňte formulár. Minule nefungovala naša anketa niektorým z vás, preto sme sa rozhodli teraz zvoliť radšej prístup QR kódu a linku. Takže môžete zobrať aj telefón a môžete zoskenovať ten QR kód, čiže alebo kliknite na link, čokoľvek vám bude lepšie fungovať a teda povedzte nám jednak, že ako sa vám páčilo, prípadne, že ako by ste chceli, aby pokračovala vaša cesta. Ještě nám teda, ještě se teda chystá jeden webinář příští rok už teda, který bude specificky, pamatuju si dobře, o onboardingu, že jo, Mišo? Áno. Čiže budeme sa špecificky, bude to asi pre takú možno, že užšiu nejakú cieľovú skupinu z vás, hej, že zase ste tu banky a poisťovne a telko, čiže myslím si, že pre všetkých z vás to v nejakom momente je relevantné, ale hej, že budeme sa viacej zaoberať tým, že prišiel nový klient, nový zákazník, tak čo s ním teraz? Čiže tam pôjdeme do väčšieho detailu. Či začať hneď predávať, či ho najskôr vzdelávať, ako začať. Dobre. Vidím, že otázky nám nejaké nepribúdajú a postupne sa asi musíte niektorí odpájať, takže ak ešte niekto chce, máme ešte nejakú minútku, môžete sa dopýtať, prípadne si môžete poznačiť naše kontakty, aj keď veľa z vás asi má náš kontakt, ale môžete nám, keby ste od nás sa chceli niečo dopýtať, ešte ak vám napadne niečo po webinári, hej, že toto bolo celkom zaujímavé, ale neviem, ako to aplikovať, tak sa môžeme kľudne aj spojiť, napíšte nám e-mail, alebo to napíšte do toho formulára a môžeme sa nad tým zamyslieť spolu. Super, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Prajeme teda pekný zvyšok dňa aj vám všetkým. Či si vzal Jirka nakoniec pôžičku. Všetci Jirkovia, ktorí boli v hentej case study v tých 5 krajinách, si pôžičku určite zobrali. A tento náš konkrétny Jirka uvidíme. Vôbec to nie je inšpirované nikým konkrétnym. Uvidíme. Toho drona plánuje, to jestli si na něj vezme půjčku, ještě neví. Tak. Super, ďakujeme veľmi pekne. Majte pekný deň. A to je od nás všetko. Asi môžeme zastaviť nahrávanie. Áno.